a k tomu si něco řekneme, dám mu zase takových tří pohledů. Tak jo, já už jedu, takže jdem na to. Zdar, tady Staroida, vítám u pátečního videa. Dneska teda nejsem v práci, jsem doma, zase na home office, ale teď jsem si udělal volno, protože jdu vyměnit pneumatiky za zimní, takže ještě jste to neudělali, tak už na to taky myslete, v Liberci teď už nedávno trochu sněžilo. A už to je třetí pokus o natočení videa, dvakrát mi to nevyšlo, psal jsem o tom na Facebooku, tak jste si to tam mohli přečíst a teď to snad už vyjde. Je to teda zase bez poznámek, ale mám sem nabrýfovaný, protože jsem to včera řešil s kámošem, s takovým tím, o kterém často mluvím, takový ten z druhého tábora. A je to o tom Katalánsku, Španělsku a o Evropské unii, protože on tak hejtuje Evropskou unii. A já jsem mu tak nějak oponoval, no. Takže si to vezmeme ze tří pohledů, něco k tomu Katalánsku přímo. A pak o té Evropské unii takový dva pohledy, jakoby, že Evropská unie je pokrytecká. A zároveň, co vlastně znamená, když něco Evropská unie prosazuje a tak. Tak jo, tak jdem na to. Jo, mohl jsem dneska točit zase nějaký apokalyptický video, protože dneska přestala týct voda, minulé proud, teďka voda, ale už to funguje, no, bylo to na chvíli, ale to s těma malejma dětma je taky na prd, no. Ale je to klasická, tyjo, taková ani ne politika, no, vidíte. Tak jo, s tím Katalánskem, jo, jak to teďka se nějak, jakoby, protože teďka došlo k tomu, že teda oni chtějí volit vazbu na ty představitele za tu velezradu a tak, a má to tenhle ten vývoj, ten hlavní, ten jejich předseda vlády, nevím jak se jmenuje, tak je teď v té Belgii, kde se nepožádal o azyl. A tak no, a ten můj kámoš říkal, tyhle, to je jeden přešlap za druhým. A já mu říkám, tyhle, ale teď to je prostě nějaká aktuální situace, jak bys řešil teď tu aktuální situaci? Přešlapy byly předtím, přešlapy samozřejmě byly třeba ty násilnosti těch jakoby policajtů a tak. A teďka prostě to jsou takový ekologický kroky, no. A ono to je tak, že já co stavím v tom sporu, tak snad nevypnete to video potom, jo. Ale já prostě stojím na straně systému, že jo, jako vždycky. Tak nějak. I když sympatizuji s anarchistama, no, ale prostě jakoby jsem spíš na straně toho Španělska, protože ty Katalánci to udělali taky jako špatně, jo. Mají máslo na hlavu oba dva, ale prostě referendum nebylo legální, ale nebylo legální, protože ta ústava je napsaná tak účelně, aby nemohli udělat referendum, aby se tomu neotrhnul dobře, ale furt to je teda nějaký právní systém. A ještě tak pokoutně vyvolaný, ani tam nebyla prostě dostatečná účast a tak, a oni to stejně pak furt živějí ty nálady a pak to vyvolí. A pak to vyhlásej. Jo, takže z tohohle, jakoby, z tohohle prostě je důvodu, no. Že to měli udělat nějak takticky, tyhle separatistické tendence prostě jsou že jo, ve Skotsku a kde ještě, no tak v té Belgii třeba trošku taky, ale každý na to přistupuje jinak, ale oni prostě tyhle ty separatisti, nebo co se ti odpojí, tak jsou typicky takový populistický, ten co jak Brexit, kde prostě to teda se jim podařilo a pak Farage prostě se zdechnul, že jo, tak prostě se o tom pokouše nějakýma takovýhlema způsobama, já nevím, no, to by mělo být prostě nějaký demokratičtější a nějak systémovější, no. A třeba na tom díl pracovat, tak jasně, že v tom Katalánsku už to frčí jakoby dlouho, jo. Ale nedivím se vůbec té vládě, že to nechce dopustit, že byla i tak drsná, protože tam těch regionů je prostě takových víc. A je to tak jako taková slepenice a chtěl by se odpojit i ty ostatní a jako k čemu by to prostě vedlo, no. Plus to je ten bohatý region, nechtějí o něj přijít a tak, no. Takže co se týče tohohle, tak jsem prostě na straně z toho Španělska, no. Že ty Katalánci jak to vydají nějak líp, ale oni bohužel moc nemůžou, protože to by bylo třeba jak s maskotama, když na to šli oficiální cestou, udělali si tu skotskou stranu v rámci britského parlamentu, tak prostě postupně přišli o tu podporu, protože se zesystémovatili, přestali být jakoby rebelové a v tu chvíli prostě už ty lidi je přestali jako tolik podporovat, jo. Takže vlastně to je začarovaný kruh a není moc šance. Chází baterka, jak to, vždycím toto, poté. Takže jo, no ale co k tomu ta Evropská unie, protože prostě, jo, to hned dodal ten kámoš, který je takový proti EU, tak nějak, že prostě ta Evropská unie, jak je strašně pokrytecká v tom, že jako nechce uznat tu nezávislost a tak, no, takže to je, to si řekneme v té druhé části. Jo, ta Evropská unie, to jde o to, že prostě,
všichni se zaklínají chartou tou OSN prostě a tak a sebeurčení národů a třeba dává příklad Kosova a tam jakoby všichni to schválili, Evropská unie prostě uznala a tak a tady to uznat nechtějí a přitom to právo na to sebeurčení národů tam prostě je a mělo by to být prostě všeobecný, jinak jsou to pokrytci, že jo. Já na to jsou jakoby dva pohledy. Za prvý on srovnával hlavně to Kosovo a to Katalánsko. A já mu říkám, prostě to jsou úplně jiný jakoby situace, samozřejmě, že ty obrysy jsou jakoby podobný a je to nějaký sebeurčení těch národů. Ale v tom Kosovu tam je úplně jiná historie toho, než to Katalánsko. Já jsem si o tom teda něco čet, abych se přiučil, jo, protože takhle na dějepis tenhle moderní moc nejsem. Jo, ale v tom Kosovu tam ta historie byla prostě taková jako tragičtější a od jezdí ke zdi prostě nejdřív v té Jugoslávii, pak si tam vyhlásil nezávislost, pak se rozpadla celá Jugoslávie a oni zase vlastně stali jakoby závislí. A když tam bylo třeba referendum, tak to podpořilo 99% prostě hlasujících a kdo ví, jak to referendum bylo teda oficiální, no dobře. A celkově tam byl ten konflikt takový, bylo to tam i hodně krvavý, až ta občanská válka. A takže se není čemu divit, že pak ty státy byly jako soucitnější a jakoby, že je nějak začali uznávat, protože tam prostě to je nějak jinak. To Katalánsko je prostě na začátku cesty, je to prostě jiná situace, jo. Takže nelze to tak srovnávat, ale jakoby, on říká, když ta charta je obecná, tak prostě na této obecné úrovni se dá říct, že jsou pokrytci, no, tak možná trošku, jo. Ale ještě k té chartě, protože to jsem si teda taky jakoby obohatil a přečet. To ještě, že stojíme na vlaku, jinak bych to nesích tady na přejezdu, jinak bych to nesích natočit. Ta charta, jo, OSN, ta právě dává právo na sebeurčení těch národů a bylo to tam nastavené hlavně kvůli koloniím, ještě prostě v polovině, že 20. století to hodně frčilo, aby prostě ty jednotlivý národy v rámci těch kolonií měly jakýsi jakoby morální právo na to se odpojit. A samozřejmě ta charta sama o sobě není prostě právní předpis, a je to spíš jakoby nějaký jakoby ukazatel nebo nějaký morální takový předpis, jak by se to mělo jako dělat. A proto se ty státy na to odvolávají a nějak se tím řídějí. A pak byly jednotlivé nějaké deklarace, které potvrzovaly a nějak zpřesňovaly ten výklad a kdy na to má někdo má a nemá právo. A třeba ta instituce, která to posuzuje, a ta třeba řešila i to Kosovo, byl Mezinárodní soud prostě vágu, který prostě potvrdil, že to osamostatnění, že nepopírá nějaký mezinárodní právo. Jo, takže zase vymlouvat se na tu chartu je prostě taky takový jakoby složitý, protože to prostě není nic jako závazný, no, jo. A to je právě blbý, no. A hlavně to taky vzniklo úplně v jiném kontextu, prostě v kontextu těch kolonií a teďka v dnešní době těch hybridních válek a jakoby Krymu a tak, tak ty vole, už by to chtělo nějak jakoby asi specifikovat víc, no, protože dneska to je zase trošku jiný, no. Takže toliko k té pokrytectví té Evropské unie. A třetí části si řekneme vlastně, co to je ta iluminátní Evropská unie. Střih? Jo, znělka. Protože, že Evropská unie je pokrytecká. Evropská unie prostě, že neuzná tu nezávislost. Já mu říkám, ty vole, to je zase tohle nadávání na Evropskou unii Brusel, ale to Evropská unie sama o sobě jako tohle neuznává státy, to uznávají ty jiný státy. Takže ne, že to dělají blbě Evropská unie jako nějaký celek, ale ty státy a ty lidi v té Evropské unii a Juncker se vyjádřil a ne Evropská unie. Jo. A tenhle ten prostě pohled, že hned všechno svalíme na celou Evropskou unii, prostě to mě vždycky vydráždí, no. A tady to taky bylo. A já jsem mu říkal, a jak se přesně vyjádřila ta Evropská unie, protože on tvrdil, že jakoby jsou proti tomu osamostatnění, že jo. Tak jsem pak to hledal. A je to tak, že oficiální stanovisko Evropské unie, což jsem úplně čekal, je, že tohle celý je interní záležitost Španělska, že se do toho nebudou montovat. Jo, takže to je oficiální stanovisko. Tož je super, to samozřejmě přece chceme, ne? Aby si národní státy rozhodovali za sebe. A i to Španělsko s tím Katalánskem by si to měli vyřešit jakoby mezi sebou. Jo. Ale pak se teda vyjadřovali i trošku bokem a to se vyjadřovali ty různý představitelé Evropské unie a ne Evropská unie jako celek, jako nějaký institut, že prostě jsou samozřejmě spíš pro to, aby byl ten celek integrovaný, aby se to nerozpadalo, což je úplně logický, protože když je někdo v Evropské unii, tak ta se chce jako spojovat, že jo. Jo, když chcete se rozpojovat, tak jste spíš mimo tu Evropskou unii a chcete Brexity a Chexity a tak, no. Takže se jakoby není čemu divit, jo. Takže tenhle ten vždycky opakovaný hejt na tu Evropskou unii, že to za něco může a přitom sama jako taková nic takového neudělala. Tak to. Tak, jak to já tady udělám? Já počkám venku. Jo. Takže prostě ta sama Evropská unie jakoby tam nic neudělala a naopak se drží stranou, no.
tak jo, to jsem k tomu tak nějak chtěl říct, no, zase nic zázračného, nejsem politolog a nejsem specialista na španělsko katalánsko, mám i kámoši, který tam jezdí a tak, a vnímají to jinak, jsou spíš třeba i na straně těch Katalánců. Tak jo, prohlašuju video za úspěšný, se střihnu a vydám ho. Večer se kouknu na Pavlu stream, to by mohlo být zajímavý. Chce tam řešit ty různý sexuální aféry a tak, Kevin Spacey a tak, což je taky zajímavý téma. Tak uvidíme. Tak jo, díky za dokoukání, pokud se vám můj rozbor tak nějak líbil, hoďte like, napište mi komentář, co si o tom třeba myslíte. Jak o tom Katalánsku, tak o tom pohledu na Evropskou unii. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, možná snad po víkendu už natočím něco pořádného. Tak čau.